Dneska se podíváme na jednu unikátní webkameru. A já jsem Aris Bák, vítám tě u nového videa a jak už jsem naznačil na začátku, dnešní recenze bude docela zajímavá. Koukneme se totiž na webku označky Avermedia s označením DualCam PV313D, která je unikátní v tom, že jsou to vlastně dvě webky, v jedný. Samozřejmě jako streamer se na produkt podívám jak z praktický, tak i z technický stránky. A dost okecávání a se vrhnout na recenzi. V krabici, která je bohatě popsaná tím, co webka umí, najdeme dvě další bílé krabice. V té menší najdeme praktický tripod. Celá jeho spodní část je z poměrně kvalitního plastu a ve spod nožiček je protiskluzová plocha pro zajištění stability. Nohy jdou jednoduše prodloužit, takže si stativ můžeš dát do jedné z dvou pozic. Do výšky 13 nebo 16 cm. Na úkor stability si ho samozřejmě můžeš ještě zvednout až na 23 cm, ale i tak bude kamera na streamování dost nízko, zabírala by tě ze spoda, takže stativ pravděpodobně moc nevyužiješ. Vždycky je ale fajn mít na výběr a nikdy nevíš, kdy se ti může hodit. Když rozbalíme větší krabici, najdeme v ní samostatnou dvojkameru, odpojitelný dvoumetrový USB-C, USB-A kabel a nějaké ty letáky. Na první pohled si na kameře všimneme bytelného univerzálního držáku na monitor s protiskluzovou vrstvou. Celá webka, včetně držáku, je kompletně z plastu a čočky mají každá vlastní bezpečnostní krytku. Na obou koncích, kde se nachází mikrofony, se při zapnutí kamer rozsvítí modré diody. Taky jsem si všiml, že když chceš kabel zapojit přímo do USB na kameře, tak nejde konektor zastrčit celý, takže kouká kousek k toho kovu. To mě trochu zarazilo, ale samozřejmě je to detail a na funkčnost produktu to nemá vůbec žádný vliv. Teď se ale podíváme na parametry jednotlivých kamer. Webka na levé straně je přímo uchycená na držáku a jde naklápit o 105 stupňů. Má 2-megapixelový senzor, 1920 na 1080 Full HD rozlišení a maximální snímkovou frekvenci 30 FPS. Takhle vypadá neupravený záznam, když jsem kameru připojil pouze do počítače a hodil do obs -ka. Jediný, s čím jsem si trošku pohrál, byly světla tady ve studiu, aby scéna vypadala přirozeně a hezky a určitě jde poznat trošku nižší snímková frekvence, ale upřímně čekal jsem to horší. Na streamování ještě v malém rámečku to úplně v pohodě stačí. Obě kamery mají autofokus, který jde v softwaru, o kterém si řekneme za chvilinku vypnout. Druhá kamera, kterou najdeme na pravé straně, není uchycená na držáku, takže s ní jde otáčet až o 270 stupňů. Má taky lepší 5-megapixelový senzor a rozlišení 2592 na 1944. Co se týče snímků za sekundu, těch je stejně jako u první kamery 30. No a takhle vypadá nahrávka z druhé kamery. Rozhodně jde na první pohled poznat, že má lepší parametry a dokonce si vede líp i za zhoršených světelných podmínek. Každá kamera má svůj jednosměrný mikrofon, který zní pro představu nějak takhle. Samozřejmě se to nedá srovnávat s svým studiovým mikrofonem, ale myslím si, že na začátky streamování nebo na online konference je to naprosto v pohodě. Zdarma si ke dvou kameře můžeš stáhnout obsáhlý software Cam Engine, se kterým se rychle naučíš, protože je poměrně intuitivní a hlavně celý v češtině. Zajímavá je funkce Picture in Picture, kde si můžeš nastavit jednu kameru na sebe, druhou třeba na stůl, kde ukazuješ divákům nějaký produkt a jako jeden zdroj to pak hodit do programu, přes který streamuješ a nahráváš videa. Dál ti software pomůže doladit obraz, ostření a vyhrát si můžeš i s filtry ke stažení. To, že si můžeš vytvořit a uložit různé profily, to tě asi nepřekvapí asi si říkáš to stejný, co jsem si říkal na začátku, když mi tahle kamera přišla, na co bych to vůbec využil. A nakonec, když jsem se zamyslel, tak jsem byl mile překvapen, jaký využití kamera má. Ať už je to handcam, pokud hraješ FPS hry a chceš si do overlay udělat scénu, kde jde vidět jak ty, tak jde vidět i tvoje myš a klávesnice, anebo si dokážu představit nějakou streamerku, která kreslí, dělá tutoriály na kreslení a chce mít záběr na sebe a chce mít záběr i na to, co dělá na stole. A nebo třeba unboxingy, jak jsem si tady zkoušel, když jsem nahrával tohleto video. No a když opustíme tuhletu streamerskou bublinu, tak se dá tahle kamera využít třeba na nějaký hovory v práci, nebo máte home office? Teď spousta lidí má home office. Jste na Zoomu, jste na Discordu, tak tuhle tu kameru můžete využít i tam, což mi přijde docela fajn. Nebo takový učitel, který vede distanční výuku, by našel využití taky v této kameře. Dualkem od Avermedie si můžeš pořídit kolem 4000 korun a já osobně bych asi teď už využití neměl, ale nemůžu to zase srovnávat cenově s mojí hlavní kamerou s objektivem, která stojí 10 000. Jak už si asi pochopil z dnešní recenze, s touto kamerou se fantazii meze nekladou a určitě sám přijdeš na spoustu dalších možností, jak by si tuhle tu kameru mohl využít a můžeš se podělit dolů do komentářů. Co se mi taky líbí, že jsem kameru zapojil, nainstaloval software a za pět minut se ji mohl hned použít. Je to prostě easy to use. Uvidíme se u další recenze nebo u videa, měj se hezky. Ahoj.